Takže dobré odpoledne, vítám vás na dalších Hrátkách z pamětí, kterými nás provede Zdenka Adlerová. Já bych ráda připomněla, že dneškem začíná Národní týden trénování paměti a jsme rádi, že právě v tomto týdnu a obecně tento měsíc tady máme takového skvělého hosta a tímto předávám Zdence slovo. Vítejte mezi námi. Dobrý podvečer, já vás také zdravím. Doufám, že tady mezi námi jsou i ti, co sledovali mou první lekci minulý týden. To znamená, že se mě neodradila. A mimo jiné bych ještě na začátek chtěla poděkovat, nevím jestli dvěma nebo třem dámám nebo pánům, kteří reagovali na zadání domácích úkolů právě na tom Padletu, jak jsme si minule říkali, že je to prostě náš pracovní stůl po celý měsíc, kam můžete psát jak třeba řešení úkolu, anebo cokoliv byste tam chtěli, nějaké dotazy. Já jsem právě na ten Padlet dala i odkaz na takové kratinké video, no ono je to video, ale je tam jenom zvukový záznam z naší lekce, z Hrátek z paměti, jak tak se dělají drby, jak jsme si o tom říkali minule, že je velice důležité věnovat pozornost příchozí informaci, dobře si ji zapamatovat a dobře ji taky prezentovat dále, reprodukovat. A že to není jednoduché, tak někdy úsměvné, někdy méně, ale tady v tomto případě úsměvné, to si můžete poslechnout právě na tom videu. Takže k tomu Padletu se ještě v průběhu lekce dostaneme. Když tak já bych potom vám tam nazdílela ten odkaz na něj. Tady máme chat, někdo nám něco povídá. Nešel Padlet otevřít. Já už jsem na to odpovídala, že nás to chví a že když tak budeme věřit, že to paní zkusí znovu a žít. Já dám ještě nový ten odkaz, teda hned, když už o tom mluvíme, tak já to dám ještě jednou, vydržte, hned to bude. Když tak si zatím přemýšlejte o odpovědích, než já to tady nazdílím, o odpovědích na opakovací otázky. My jsme si tady minule vyprávěli o tom, co je to synapse a proč je jejich počet důležitější než počet neuronů. Takže zatím přemýšlejte, hledejte ve svých zápiscích. Já když tak doplním, že dvě věci. Jednak, že odkaz na ten Padlet bude samozřejmě u toho záznamu z toho dnešního setkání. A když až se nám tady ten odkaz objeví, tak je potřeba na něj kliknout. A vlastně bohužel je to takové, že musíte jako přeskakovat z jedné aplikace do druhé. Grammarly does more than catch errors. With Grammarly, you can find really good. No, Už se to tam spustilo. Ten Padlet vlastně nemusíte používat třeba v rámci teď. Jsem tam pořád, nebo jsem se ztratila? Už jsem tady. Ten Padlet nemusíte používat teď, když nebudete chtít, když vám to dělá problémy, to přeskakování, ale rozhodně ho můžete používat v průběhu toho celého týdne na to, abyste tam třeba zapsali to splnění toho domácího úkolu, případně si tam našli ten odkaz na ty drby, případně tam napsali nějaký dotaz nebo cokoliv. Jo? Že pokud se vám nechce nebo máte s tím problémy překlikávat z jednoho okna do druhého, tak teďka můžete klidně mluvit a psát do chatu a ten Padlet berte jako takový pracovní stůl na celý týden. Takže já vám tady ten odkaz, jo, vy už to tam dala. Aha. Měl by být stejný. Jo, je to stejný. Takže ten odkaz už tam máte dvakrát. Takže můžete si pustit mikrofony a kdo chce, mi zkusí říct, co je to synapse. Kdo to byl minule, kdo si to našel rychle v těch svých poznámkách? No já se domnívám, že jsou to spoje mezi neurony. Ano, výborně, jsou to spoje mezi neurony. A proč je důležitější počet těch synapsí než počet neuronů?
Nevím, jako like si to vysvětluju tím, že když se v mozečku něco pokazí, takže ty synapse najdou další spojení a prostě to se obnoví. Ano, správně tak. Čím hustější je ta síť těch spojení, čím více těch spojení mezi těmi jednotlivými neurony je, tím je to pro člověka lepší. Tím si takzvaně buduje takzvanou kognitivní rezervu a když dojde nějakému to poranění nebo demenci nebo mozkové mrtvici, tak vznikne tam ta díra, my jsme si je minule ukazovali, tak vlastně ta myšlenka má kudy tu díru obejít a vlastně dokončit tu myšlenku. To znamená, ten člověk je schopen stále samostatného života. Pak jsme si povídali o soustředění, takže zkuste si vzpomenout, jakými způsoby si můžeme trénovat koncentraci soustředění. Můžeme trénovat čtením článků a tady způsoby třeba tak počítat kroužkované U. Ano, třeba ano, takzvané korektorské čtení. Výborně, to je jedno vlastně cvičení, ke kterému nepotřebujete nic než tušku, noviny nebo časopis a 5 minut času. Výborně. Co dál? Jakými způsoby si můžeme dále koncentrovat, trénovat koncentraci, soustředění? No třeba si vybrat nějaké slovo, dejme tomu v MHD, a z jeho písmen sestavovat slova další. Ano, na to se musíte také soustředit, ano. A když to, zvláště když to děláte někde na veřejnosti a jenom z hlavy, tak to chce opravdu velkou koncentraci soustředění. Výborně. Co dále? Ještě někoho něco? Hledání rozdílu mezi obrázky. Výborně, ano. Hledání rozdílu v obrázcích. Super. Je to pozhlednutí filmu. Si přeříkat děj a po případě jména herců. Ano, to už je trénování krátkodobé paměti, ale je to vlastně i odpověď na to, jak jste se soustředili na tu, na ten děj těch zpráv nebo toho filmu nebo toho seriálu, jestli vůbec jste do toho, do té své paměti to zapsali. Výborně. A vzpomenete si, ještě jsme tam měli vyjmenované nějaké společenské hry, na nějakou hru, kterou si můžeme trénovat soustředění, mimo jiné samozřejmě, že každá hra je na vícero věcí. Pexeso. Hledej slova. Pexeso, výborně. Co ještě? Hledej slova. CZ. Hledej slova, ano, hledej slova CZ, to je taky i na to soustředění. Scrabble, ano, neboli cestovní tykři. Prosím? Puzzle neboli pucle, já říkám. Ano, ano, výborně. Skvěle, takže to jste zvládli perfektně. A teď ještě trošičku složitější otázku. Kdo si pamatuje, co patří mezi kognitivní funkce? Co to je kognitivní funkce? To jsme si tady vysvětlovali ten pojem minule a řekli jsme, co všechno do toho patří. Tak vzpomene si někdo aspoň na něco? Snad paměťové funkce. Ano, paměť, ano. Paměť je jedna z kognitivních funkcí. Co dál to může být? Já vás nebudu trápit. Řeč, prosím? Řeč, vybavování. Tak je to paměť, porozumění, koncentrace, řešení problémů, pozornost, plánování, řeč, správně to tam někdo řekl, úsudek, rychlost myšlení, reprodukce. Ano, to je to, o čem tady pořád dokola mluvím a odkazuju vás na to krátké video, tak se dělají drby, že ta reprodukce toho, co jsme se dozvěděli, je velice důležitá, abychom prostě nešířili nějaké bludy, nebo když ten problém je, že my třeba něco nechápeme, nebo jsme i sluchově jako špatně rozuměli, a nějaký dávný stud nebo nevím, co nám brání se prostě zeptat. Já jsem tě nepochopila, já jsem ti nerozuměla, prosím tě, zopakuj mi to ještě jednou. Jo? To prostě nemáme to nějak v povaze a proto dochází k těm různým nedorozuměním. A to, že třeba něco neuděláte, ani není tím, že jste to zapomněli, ale že jste to prostě nepochopili a udělali se třeba úplně něco jiného. Tak. Tady se ještě jednou vracím teda k tomu papír nebo padlet. V rámci tohoto cvičení v té lekce teďka vám doporučuji spíš ten chat, když budete chtít psát odpovědi, nebo když budete mít psát odpovědi, anebo je pište klidně na papír a pak
pak je třeba řeknete nahlas. Kdo zvládne přeťukávání na ten pár let, klidně může už teď ho používat, ale jinak bych vám ho doporučovala prostě používat k tomu plnění těch domácích úkolů, případně vám tam ještě vždycky dám nějaké další doplňující informace. Jak jsem říkala, minimálně dva lidé toho už využili, což mě opravdu velice potěšilo. Já jsem nedoufala, že vůbec se někdo tam dopracuje a moc mě to potěšilo. Tak, my si dáme nejdříve tu kognitivní rozcvičku, to znamená trošičku se zahřejeme a budou to staré lidové hádanky, které ilustroval Zdeněk Seidl. Jako nenapsal to nikdo, je to pozbírané samozřejmě, když jsou to lidové hádanky, ale je to velice stařičké vydání z Albatrosu Praha. Takže bych vás teď poprosila. Já tady vám zadám a i to přečtu nahlas, i si to můžete vypřečíst, myslím 6 hádanek a vaším postupně to budu promítat. A vaším úkolem bude si na papír nebo do chatu psat odpovědi. Stačí ty jednoslovné, to zase není tak náročné, vždycky stačí jednoslovná odpověď. A pak si to řekneme najednou. Jo? To znamená, teď si ještě nechte ty mikrofonky vypnuté, aby když někomu to nedá, vykřikne to, že to ví, tak aby i ostatní měli šanci si to popřemýšlet nad tím a vyřešit. Takže první. Obchází se srpem celou zem, nesekne do trávy tam ani sem. Takže zkuste napsat, je to jedno slovíčko na papír nebo do četu, co by to tak mohlo být. Další. Stojí babice, rozcuchaná velice. Když přijdou časy, zelené má vlasy, když tělo chřadne, do vody padne. Tak zkuste. Můžete to říct ještě jednou? Stojí babice, rozcuchaná velice. Když přijdou časy, zelené má vlasy, když tělo chřadne, do vody padne. Tak třetí. Na vodě se točí, nic se neomočí. Na vodě se točí, nic se neomočí. Tak další. Čtyři pacholíci se honí, žádný žádného nedohoní. Čtyři pacholíci se honí, žádný žádného nedohoní. Jede pana uličkou, trousí drobnou krupičkou. Jede panna uličkou, trousí drobnou krupičkou. Tak a poslední. Jedna hlavička, jedna nožička. Hlavička, když zčervená, konec nožky znamená. Jedna hlavička, jedna nožička. Hlavička, když zčervená, konec nožky znamená. Tak. Teď
teď si můžete všichni zapnout mikrofonky a hrněte to na mě všichni najednou. Co máte na, jakou odpověď máte na první hádanku? Měsíc. Měsíc, výborně. Nebojte se všichni nahlas, a i když si třeba nezapnete ten mikrofon, nebo vám to nefunguje, tak klidně to nahlas řekněte. Ta komunikace, to vyslovení je velice důležité pro mozek. Nejenom prostě to sledovat, ale pokusit se i mluvit. A když nechcete, abyste byli slyšet, tak to nevadí, nechte si ten mikrofon vypnutý, ale mluvte u toho. Tak co je to za babici? Vrba. Stará vrba. Vrba, výborně. A co se nám točí na vodě a neomočí? Vír. Vír, výborně. Tak, pacholici jsou co? Roční období. Roční období. Psí nohy. Ne. Má ještě někdo něco? Hodiny. Týdny. Ne. Jsou to kola od auta. No, to je jako psí. Čtyři pacholíci se honí, žádného nedohoní. Nikdy se nedostanou k sobě. Teda pokud jsou na autě samozřejmě, ne když jsou někde nahromadě. Tak, a která pana uličkou jede? Jede pana uličkou, trousí drobnou krupičkou. Sníh. Ne. Je to pana, takže je to ženský rod. A co dělá takovou uličku a padá z toho drobné věci? Drobná krupička, piliny. Pila. Pila. Je to pila. Ano, jo, jede pana uličkou, trousí drobnou krupičkou, je to pila. A co znamená ta poslední, jedna hlavička, jedna nožička? Je to houba? Ne, houba to není. Hlavička. Prosím? Jablko? Ne, jablko? Hlavička. Ne, jablko to není. Hlavička, když červená. Zápalka. Zápalka, výborně, zápalka. Jinak ono to bude natočené, takže k tomu titulu se ještě dostanete, když byste chtěli. Já doporučuji vám tady tyhle knížky hádanek a hlavně, já vždycky říkám, pokud máte vliv a možnost na vaše děti, respektive vnoučata, tak si s nimi povídejte a tyhle hádanky jim dávejte, protože nejsou to hádanky jako prvoplánové pro děti, ale je dobré u těch dětí tady ty asociace a vizualizace rozvíjet. Takže vřele doporučuju do vaší nejbližší knihovny zajít a požádat je prostě o různé knihy hádanek. Ony jsou, ať už ty starobylé, ze které já to mám, tak i modernější. Já si pamatuju, když moje dcera, která má už 30 let, byla malá, tak jsme ji kupovali od paní Pospíšilové hádanky od srdíčka, básničky od srdíčka. Ty byly nádherné knížky i s krásnými obrázky. Takže určitě s těmi malými dětmi to dělejte, protože vy to děláte kvůli sobě, ne kvůli těm dětem. Vy budete komunikovat, vy budete hádat a prospějete tak vlastně sobě i těm dětem. Tak, tady mám jednu jedinou teoretický slide, jak jsem vám slibovala, že teorie už moc nebude. A to jenom, abychom si trošičku vysvětlili pojmy, o co dneska půjde. Dnes máme na programu takzvanou verbální logiku, slovní logiku nebo prostě schopnost vyjadřovat se, používat krásný jazyk, jakým čeština určitě je. Verbální znamená slovní, ústní, slovy vyjádření. A pak máme tady ještě dva pojmy, verbální schopnosti a verbální paměť. Takže co jsou to tyto pojmy? Verbální paměť, to je zapamatování si pořadí vzájemně nesouvisejících slov, spojení křestních jmen a příjmení, případně celé věty. Právě na to zapamatování si nesouvisejících slov je v rámci tréninku paměti několik cvičení, my se k něm taky určitě dostaneme. Pak tady máte spojení křestních jmen a příjmení. To je v podstatě pro většinu lidí, já neříkám pro všechny, ale pro většinu lidí je to velice těžká disciplína,
A to z tohoto důvodu, abyste si zapamatovali obličej i jméno, správný obličej ke správnému jménu, tak musíte zapojit obě mozkové hemisféry, protože, tak si někdy v budoucnu řekneme, ale můžeme si to říct už dnes, říkali jsme si to i minule, co má co na starosti, tak pravá má na starosti obraz, to je ten obličej, a levá má na starosti ty písmenka, to jméno. A to propojování těch mozkových hemisfér, to nám moc nejde, to my moc neděláme a proto máme také problémy s tím zapamatovat si příslušné jméno k danému obličeji. A právě k tomu propojování mozkových hemisfér se dostaneme ve čtvrté lekci. Takže to je verbální paměť, to je prostě zapamatování si. A verbální schopnosti, to je to vyjadřování myšlenek, mluvení v celých souvislých větách, dovednost vysvětlit druhým problém či postup práce a přednášení před druhými lidmi. Pro vás by bylo je nejdůležitější to vyjadřování myšlenek, mluvení v celých souvislých větách a dovednost vysvětlit druhým něco. To je pořád jedno a to tež, o čem já tady mluvím, to je to prostě to předávání těch informací. Pochopit a umět je předat. Takže tím končíme s teorií dneska. Tak, hrátky s češtinou. Já už jsem to tady řekla, že čeština je, určitě mi dáte za pravdu, nádherný jazyk, takže úplně na začátek jenom taková malá drobnůstka k pobavení. Jestliže mladá žena je mladice, tak silná musí být silnice. Když se brání, bránice, a když je rovná, rovnice. A jestliže mnoho soch je sousoší, pak tedy mnoho žen je soužení. Takže já si myslím, že v žádném jiném jazyku by to nemohlo tak krásně vyznít. Tak a tady mám jenom tak na ukázku. Já si myslím, že to určitě jste už někde viděli, slyšeli prostě ty příběhy na jedno písmenko. Tady jsem vám dala jenom tak na ukázku takový kratičký příběh na písmenko B. A mám teďka pro vás další úkol. Tady máte abecedu a vyberte si jakékoliv písmenko chcete a napište, stačí úplně jedna věta, nemusíte psát celý příběh, stačí, anebo i dvě věty, když zvládnete to napsat díl, zvládnete díl, ale stačí úplně jedna věta, ve které budou slova začínat na jedno jediné písmenko, které si vyberete. To je mi úplně jedno, jaké si vyberete. A napište to prosím do chatu, tu větu, anebo mi ji potom řeknete nahlas. Tak, můžete, já vám dám samozřejmě nějaký čas. Tady mám krásnou větu, tak ještě chviličku vám dám. Tak, já tady mám už dvě, dokonce shodou okolností si tady vybrali dámy stejné písmenko P.
Potřebuji potrénovat paměť, prekérní pocit. Příjemné posezení pomůže posilovat povědomí penzistky. Výborně. A tady máme plavovlasý pěkný princ Patrik políbil překrásnou prostovlasou princeznu Pavlínu. Výborně. Tak, je tu někdo, kdo by chtěl říct nahlas, co napsal? Zapněte si mikrofonek a povídejte. Já mám něco podobného. Babička byla bez bod. Babička byla bez bod, ano, výborně. Tak další, kdo má něco? Člověk čeká, čas čaruje. Výborně, to je dokonce takové moudro. Výborně, člověk čeká a čas čaruje. A nedočká se někdy. Výborně, skvěle. Další, ještě do třetice, někdo povězte. Já bych řekla, koukej Karle, kam kráčí Kristýna, kostým květinkový ke kolenům, kozačky, kramfleky. Výborně, skvělé. Tak jo, děkuju. Tak a teď bychom si ještě tady s tou abecedou udělali jeden úkol, ten je trošičku těžší. Tu abecedu máte vlastně před sebou na monitorech. Zkuste si vybrat jakýkoliv úsek té abecedy a stačí třeba jenom tři písmenka. A vytvořte větu, ve které budou slova začínat na daná písmenka v daném pořadí. Já jsem to vzala od začátku, A, B, C, Č, jo, Aleš byl celý červený, dává je Emilce fialky. Vy si můžete vybrat třeba jenom tři písmenka a odkudkoliv v té abecedě, jo? Třeba jenom KLM nebo MNO, to je jedno, ale aby ty tři písmenka šly za sebou v té dané abecedě. Tak to zkuste. Zase vám dám dvě minutky a zkuste buď psát do chatu, anebo potom říct. Jak to má být? Jako třeba tři, když vezmu, tak tři a pak zase ty tři stejný dál ještě nebo... Ne, jednu větu, která bude mít tolik slov, kolik písmenek si vyberete, no, ano. Ale ty písmenka musí jít za sebou a vyberete si to z kteréhokoliv místa. Jo? Začnete třeba D, E, F, G, nebo no. V, I, no, X, Y asi, ne? Můžete to přeskočit a vzít V, Z, Z třeba. Tam takové ty... Nepřívětivá písmenka nechte. Výborně, to berete i s humorem, super. S humorem jde všechno líp. Přesně, a to je potřeba. Já nevím, jestli jsem slyšet. Ano, jste slyšet, povídejte. Jo. Antonie Bačová cestovala často do Edinburgu. Výborně, skvělý. A pak tady mám už v chatu Gustav Husák i jaké škecali. Jo, teď se mi to posunulo, jste moc rychlí na mě. Kecali lidička moudra, národ o něm měl, super. Jakmile kráčím lesem, mávám na oblohu ptáků. Nádherná jarní romantika. Adam byl Karel, celý... No, povídejte. Karel líbal Marie na opálenou pusu. O, výborně. Adam byl celý... Ano, povídejte. Milan nechce obědvat polévku. Milan nechce obědvat polévku, super, skvělý.
Já tady mám ještě jednou včet. Adam byl celý čtvrtek doma, energicky frajeřil. Výborně. Tak, ještě někdo něco? Jste skvělý, teda vám to jde. Takže tady máte vlastně už první dva náměty, jak si vlastně trénovat tu slovní zásobu, že buď budete vytvářet nějaké stačí věty nebo příběhy na jedno písmenko, a nebo, což je trošičku těžší, věty nebo příběhy na písmenka, tak jak jdou v abecedě, že začnete u Ačka a skončíte u Žetka. To by bylo opravdu velice, velice dobré, kdyby se vám to někomu podařilo. Samozřejmě, že to XY třeba můžete vynechat. Tak, pojedem. Tak, čeština má i tu vlastnost, že některá slova se mohou číst zepředu i zezadu a pokaždé to má buď stejný, anebo jiný význam. Když řeknu oko a přečtu to z druhé strany, tak je to zase oko a je to pořád oko. Krk je to též. To znamená, zepředu i zezadu to čteme stejně a má to stejný význam. Pak jsou další slova, jak tady máme mes, ale pospátku je to zem, je to jiný význam. A zase líc a cíl, zase to má jiný význam. Takže teďka máte za úkol, zase vám dám chviličku, zkuste si vzpomenout a zapište si buď do četu, anebo k sobě na papír, další slova, která se píší a čtou stejně, nebo jinak, a buď mají stejný význam, anebo jiný význam. Dají se číst ze předu i ze zadu. Tak, tady už mi něco přistálo v chatu. Ano. Pel, lep, lak, kal, kus, suk, puk, kup. To je ten druhý případ, kdy se to čte ze předu i ze zadu, ale má to jiný význam. Zkuste najít ještě i, co má stejný význam. Například Anna. Ano, výborně. Anna se čte ze předu i ze zadu a je to pořád Anička. Je to pořád Anna, výborně. Oko. Prosím? Oko. Jako ovoce nebo... Jo, ovo, ano. Ano, je to barva na velikonoční vajíčka, ovo. Ano, výborně. Pak tady máme kos a sok, super. Brk, krp, bob. Bob se čte tam i zpátky stejně a je to pořád bob. Sop a bos, výborně. Tak, mám, výborně, tam i zpátky je to stejné, kok, ano, jako bacil, výborně, anebo lál, někdo nám nadával, někdo nám lál, no super, výborně. Tak, ještě někdo chce něco dodat? Dál a lat. Dál a lat, ano, výborně. Skvěle. Jo, ještě mi tady něco přistálo. Ne, dobrý. Tak, další cvičeníčko. Tak, máme taky v češtině krásná slova, třeba lín, les, nebo bor, nebo líce, lesk, nebo rychle a mnoho dalších. A když k ním dáme hlavičku, to znamená, když tam dáme na začátek další písmenko, tak nám vznikne slovo úplně s jiným významem. Takže zkuste si na papír nebo do četu nejdřív doplnit ty hlavičky nebo to první písmenko tady k těmto slovům. Případně napište další slova,
která, když se odebere první písmenko, tak pořád mají nějaký význam. Musíte tak odebrat to písmenko? Ne, přidat. Musíte přidat. Ano. Na začátek přidáte ano. jedno písmenko a vznikne další slovo, které má úplně jiný význam. Clean. No, jaké písmenko přidáte před lean? Clean. K. Ano, k, clean. Ano, nebo výborně. Zlín. A nebo zlín, ano. I z může být zlín, výborně. A kles, jako kles. Kles. Ano. Ano, ano. Ples, výborně. Ples, ples jako ples. Ano, ano, výborně, ples. A zbor, jako soubor. Zbor, nebo tady vidím obor. Les, ples. Ano, plesk, jak je tam lesk, tak plesk, výborně. Taky úbor, úbor. Úbor může být, ano, výborně. Plíce, ano. Plíce, ano. Blesk. Blesk. A ještě krychle. Krychle. Ano. A další slova, která tady nemáme, a ta už tady paní dopisuje, je rok a brok, lok a mlok. Výborně. A takových slov je spousta. Stačí je, a vy je určitě znáte, máte je někde v té dlouhodobé paměti, takže pokud byste se tady tomuto cvičení chtěli věnovat, tak vám doporučuji mít nějaký sešit nebo papír, kde si prostě budete postupně ta slova zapisovat, když se vám vybaví. Nemusíte u toho sedět, u toho papíru nebo sešitu a hodinu do toho koukat a namáhat si mozek, ale prostě kdykoliv prostě narazíte někdy někde na takové slovíčko, tak si ho tam k tomu připíšete. A najednou zjistíte, že třeba za týden tam budete mít, já nevím, 20-30 slov. No, že prostě ono to v té hlavě je, ale vždycky to chce nějaký podnět na to, aby se to objevilo. Tak, teď tady máme další. Jo, teď si prosím vás zapněte mikrofony, kdo chcete odpovídat na hlas, anebo si je nechte vypnuté a povídejte si jenom mezi sebou, nebo tam s kým jste, nebo jenom tak prostě do místnosti. Já tady vždycky promítnu taky takovou hádanku a vaším úkolem bude co nejrychleji říct řešení. Vždycky je to jenom jedno slovo, tak ho prostě zakřičte. Tak. Já to i přečtu. Která očka mňoukají? Kočka. Kočka, výborně. Nestejte se, perte to do mě, mluvte. Jaká moc je nemilá? Nemoc. Nemoc, výborně. Který vás nezlomíš? Pro vás. Pro vás. Pro vás, super. Které líčko se lehce rozbije? Klíčko. Sklíčko, sklíčko, výborně. Klíčko. Jaká barbora roste v zahradě? Rebarbora. Rebarbora. Všimáte si, že dáváme ty hlavičky, dáváme ty písmenka před ta slova vlastně. Která bota se neobouvá? Sobota. Sobota nebo? Sobota. No a ještě jiné slovo, třeba než sobota? Robota. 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 Výborně. Výborně. Jaká liška kvete na louce? Pampeliška. Pampeliška. A který pán je sladký jako med? To je pán. Marcipán. Marcipán. Marcipán je sladký, ano. No, jedu. Tak, ťuk. A který rok nemá 12 měsíců? Obrok. Obrok, co dál? Úrok. Úrok, výborně. Ještě další slovo. Prorok. Prorok, výborně. Výborně. Jo, takže nárok, ano. Ono některé ty hádanky můžou mít více řešení. Zase záleží, kolik těch slov si prostě v hlavě vybavíte. Výborně. Tak, pojedem. Tak, a teďka zase to bylo jednoduché, velice jednoduché.
Takže si dáme zase něco trošičku složitějšího. Teď si připravte papíry a tušku a pište si to jenom na ty papíry. A tady máme, na ukázku si vyřešíme tady tuhle slovní rovnici matematickou. Ve výhodě budou ti, kteří hodně luští křížovky. Takže když řeknu kapesník minus zvíře, co z toho slova kapesník odečtu? Pes. Pes. A když mám přičíst nach, tak co přičtu, aby mi vyšel nějaký muzikant? Kapelník. Kapelník. Kapelník, ano, protože nach se řekne pel, takže když místo psa dám pel, tak mi vyjde kapelník. Výborně. Takže pochopili jste všichni, asi doufám, jak se to má řešit. Takže já vám teďka postupně budu zase tady pouštět ty rovnice. Pro toho, kdo třeba špatně čte, tak to budu i číst pomaličku. A až úplně nakonec si potom řekneme řešení. Vždycky vám dám chvíli na to, abyste měli prostor k tomu popřemýšlet. Tak, boltec minus žal plus žací nástroj rovná se květina. Kosatec. Ne. Pište to. Jenom to pište. A potom až, jo, aby každý měl šanci. Aby měl každý šanci. Ale aspoň jste potvrdila, že víte, jak na to. A potvrdila jste to i těm jiným. Jo? Bol, to znamená minus žal je minus bol. Žací nástroj je kosa, takže kosa, pec, výborně. Ale teď už každý sám si to jenom napíše na svůj papír. No? Tak si to řekneme. Duben minus strom plus spojovací materiál rovná se zkrášlovací nástroj. Já tady ještě doplním, že ho každý den ráno 90% lidí používá. Jsou i tací, i nemusí. Takže duben minus strom plus spojovací materiál rovná se zkrášlovací nástroj. Je to v úvozovkách, není to žádná mašina. A každý den to používáme, jak říkám, 90% lidí na světě. Tak, dlaň minus zvíře plus zvíře, jiné samozřejmě, a pohádková bytost. Takže jedno zvíře odečteme, jiné zvíře přičteme a dostaneme pohádkovou bytost. Komora minus nemoc plus rostlina rovná se část těla. Takže odečteme nemoc, takovou středověkou, přičteme nějakou rostlinu a dostaneme část těla. Dvě části těla, ale jako množné číslo. Vám ještě napovím. Obojek minus bitvy plus království rovná se plod nějaký, jedlý. Takže ze slova obojek odečteme bitvy, přičteme království jinak, jak se jinak řekne království, a dostaneme jedlý plod, který má hodně společného s tím, co my tady děláme. Tak, ples minus stromový, plus zase nějaké zvíře,
a dostaneme kurýra. Takže ples minus stromový plus zvíře a vyjde nám kurýr. Nějak jinak. Tak, mě napovídat. Tak, máme schůze minus kroky plus drp rovná se součást domu. Ne každý dům ji má v dnešní době. Takže schůze minus kroky plus drp je součást domu. A poslední, tulák minus nakládací tekutina plus bohatýr rovná se osman. Tulák minus nakládací tekutina plus bohatýr rovná se osman. Tak, teď si zase můžete zapnout mikrofonky, kdo chce, a můžete to na mě hrnout. Takže Boltes minus žal, to už jsme si řekli, že je ten kosatec. A jaký ten zkrášlovací nástroj vám vyšel? Hřeben. Hřeben, ano. Ano, výborně. Dub jsme odečetli, hřeb jsme přičetli. Tak, pohádková bytost? Drak. Ano, odečetli jsme laň, přičetli jsme rak a dostali jsme drak. A část těla? Kolena. Kolena, ano. Odečetli jsme mor, přičetli jsme len a dostali jsme kolena. Výborně. Plot byl? Oříše. Ano, ano. Boje jsme odečetli, říši jsme přičetli a máme oříšek. Kurýr? Co máte z kurýra? Posel. Ano. Odečetli jsme les, zůstalo nám p a přičetli jsme zvíře osel a vznikl z toho posel. Kurýr neboli posel. Výborně. Tak, součást domu? Sklep. Sklep, ano. Odečetli jsme chůze, to jsou ty kroky, a přičetli jsme drp neboli klep. A dostali jsme sklep. V dnešní době už všechny ty domy, ty novější, třeba ani sklepy nemají. Tak, a osman je jinak? Turek. Turek, ano, výborně. Odečetli jsme lák a přičetli jsme rek jako bohatýr a dostali jsme osmana. Výborně, skvělý, jde vám to perfektně. Tak. A tady máme, já vím, že už se myslím s Dášou tady tu staročištinu měli, že ti naši národní obrozenci z toho období 1760 až 1848, to byla teda opravdu cházka, ty jejich slova, co oni vymysleli, to svět neviděl. Takže zkuste si teď napsat, stačí na papír a nebo do chatu, jak chcete, co si myslíte, že znamenají tady tyto slova. Nosočistoplena, spěšnovet, prstobřinkoklapka, skokotnosta, bručka, knihovtipník, zpěvořečnost, věžovice, ránokladka a prostranu. Tak, zase vám dám chviličku. Já si jdu jenom pro vodu, bo mi bych šlo v krku. Klidně pište. Tak, jsem zpět. Samozřejmě, že se nemusíte trefit, ale vždycky si zkuste aspoň tipnout. I to, jak namáháte svou fantazii, jak
se pokoušíte dát něčemu takovému význam, i to je vlastně trénink mozku. To, že se netrefíte do skutečného významu, vůbec nevadí, to je úplně jedno. Jde jenom o to, abyste se pokusili něco k tomu přiřadit. Tak. Ještě chviličku vám dám. A pak vám tam jenom promítnu správné významy těch slov a vy si to jenom porovnáte, jestli jste se trefili nebo ne. Takže ještě chviličku vám dám. Jestli někdo nemůže přečíst, tak ještě jednou přečtu. Nosočistoplena, spěšnovet, prstobřinkoklapka, skokotnosta, bručka, knihovtipník, zpěvořečnost, věžovice, ránokladka, prostranov. Tak, myslím, že kapesník na to přišel každý a na klavír. Já věřím, kapesník a klavír, že jste odhadli asi všichni. Spěšnovet je listonož, skokotnosta je taneční mistr, bručka je basa, knihovtipník, bohužel není knihovník, ale student. Zpěvořečnost, většinou lidé říkají, že to je opera nebo opereta, ale je to poezie. Věžovice je pyramida, ránokladka je obvaz, klade se na ránu a prostranov je náměstí. Podařilo se někomu tipnout správně něco? Jo, kapesník, listonož a klavír. Výborně. Basu. Basa, bručka, basa, ano. Ta taky bývá často odhalena. Výborně. Tak. Určitě znáte takováto cvičení, že si vezmete nějaké písmenko a pokoušíte se z něho vytvořit pyramidu. To znamená, že vrchol pyramidy má jedno písmenko, pod tím jsou tři, pět a tak dále. Vždycky je to po blichých číslech. Takže zkuste si vybrat jakékoliv chcete písmenko L nebo O nebo K a zkuste teďka takovou pyramidku vytvořit. Zase vám dám chviličku. Nemusíte dojít až k tomu velice dlouhému slovu transportovat. To má 2, 4, 6, 8, 10, 13. To nemusíte. Stačí, když do 7 dojdete aspoň. 1, 3, 5, 7. No, že začíná a končí na totéž písmenko, které jste si vybrali. Tak kdo má, tak může zkusit povídat. Já jsem došla jenom na dva. L, lil, lovil. Výborně, to stačí. Na tu rychlost tady to úplně stačí. Tak dál. O, oko, okolo. Výborně. L, lát, látat, lechtat. Ne, to slovo musí začínat i končit na stejné písmenko. To znamená ne látat, ale jo. Látal a lechtal. Jo? Jo, látal. Jo, lál. Lál a látal. Výborně. Mm-hmm. A lechtal. A lechtal ještě. Tak, to vás máte jako další tip na další cvičení. A tady máme další tip. Roháčky určitě taky znáte. Takže zkuste vyřešit, zase to tady budou ve výhodě ti, co luští křížovky.
Jak máte předložka, zájmeno, osobní orgán zraku, ocas, pěvohra, obal na dopis, peníze, čtyřúhelník. Takže všechna ta slova budou začínat asi na jaké písmenko, typněte si. O. Výborně. Takže předložka bude O, to je jedno písmenko. Zájmeno osobní na dvě písmenka. On, ano. Orgán zraku na tři písmenka. Oko nebo oči, výborně. On, ano. Dále. Opera, výborně. Obal na dopis. Obálka. Peníze. Obnos. Obnos, to je na pět, musí to být víc. Obolus. Počkejte, obal na peníze. Peníze 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Na 7 musí být. No, peníze na O, ale musí to být na 7. Oběživo. Výborně, skvěle, oběživo. A čtyřúhelník na O? Obdélník. Ano, výborně. Tak si tady dáme řešení. Ano, jo, on, oko, ohon, opera, obálka, oběživo, obdélník. To jsou takzvané roháčky, s tím se taky můžete někde v nějakých luštitelských časopisech setkat. Tak, a teď tady máme barevnou češtinu. A jak si vzpomenete, tak to na mě hrňte. Jeden přes druhého, přes třetího, to je úplně jedno. Barvu v zeměpisných názvech. Ať je to město, hora, moře, cokoliv. Bílá hora, ano, výborně, dál. Černá hora, ano. Černé jezero, je to s velkým Č, jo, je to název ano. Jezera. Červený kostelec, výborně. Zelená hora, tady, ano, upustím je, Černá výborně. Nad Tisou. Čierna nad Tisou, super, už jsme v zahraničí, super, dál. Bílá v Beskydech. Ano. Bílý potok, ano, výborně. Co dál? Modřice. Mm-hmm. Kostelec nad Černými lesy. Výborně, kostelec nad Černými lesy. Černé moře jsme tady, myslím, už měli. Máme žluté moře, rudé moře, těch moří můžeme vyjmenovat všechny. A tak dále. Prosím? Rudé moře, ano. Červená řečice. Červená hota. Ano, výborně. A takhle si můžete třeba, tím si vlastně procvičujete i dlouhodobou paměť, že si budete vzpomínat na i zahraniční. Zkusíte ještě kromě té čierne nad Tisou někde za našimi hranicemi něco barevného. Bělorusko, ano, výborně. No takže zopakujete si zeměpis, potrápíte si dlouhodobou paměť nebo pokypříte a ty barvy člověk potřebuje, aspoň i když jenom o nich mluví a dokáže si je vybavit, představit, tak to, tomu mozku to hodně prospěje. A tady máme barvu v názvu knihy. Víte, že já si ty knihy nemůžu odpustit, takže zkuste vzpomínat barvu v názvu knihy. Teď jsem právě přečetla Bílou vlčici. Bílá vlčice. Bílá nemoc. Bílý tesák. Červená karkulka, výborně, už jsme se dostali od té bílé někam, výborně. Červený obelisk. Červený a černý, Stendhal, výborně, skvěle. Tak, další. Růže v trní. Modrovous, ano, král Modrovous. Růže v trní, tam není barva. Tam je kytka. Kocour modroočko. Jej, dá moje oblíbená. Kocour, určitě teďka čtete vnoučkům, ne? Ne, ještě nemám vnoučka. Ještě ne, ale vzpomněla jste si. Krásná pohádka, kocourek modroočko. Ano.
Tak, výborně. A zase můžete další, jak jsem říkala, papír na to, papír na to, papír na to. A když si vzpomenete, tak prostě jenom dopíšete. Tak, tak a teďka, já jsem říkala, že ty mnemotechniky dělám jenom, když mají nějakou souvislost s možností každodenního nebo častého trénování paměti. Takže se budeme dneska věnovat v rámci tady té verbální logiky také zkratkám, neboli akronymům. Akronym to je vlastně taky mnemotechnika, ale zahájíme to tady trošičku odlehčeně, určitě to znáte, tak poslouchejte. Dobře poslouchejte. A tady máte celý ten text a teď si pokusíme vydedukovat nebo vzpomenout si, hlavně trošičku namůžeme tu naši dlouhodobou paměť, abychom prostě odhalili všechny ty zkratky. Klidně mluvte jeden přes druhého, já z toho něco pochytím. Tak PLR. Polská republika. Ano, MLR. Maďarská. ČSSR. Česká národní bezpečnost. Ano, Československá socialistická republika. SNB. Státní národní bezpečnost. Sbor národní bezpečnosti. Tak, DKV, já vím, že tady by měl být jeden pán, tak aspoň ten nám to řekne, co to je DKV. Nějaký Barburg jako ne. Kraftwagen nějaký. Deutsche Kraftwagen. Ano, ano. Deutsche Kraftwagen. Jo. Generální oprava dál. TK je něco TK. Technická kontrola. Technická kontrola. SPZ. Státní poznávací značka. GO. Generální oprava. ČSAO. Československé automobilové opravy. Tak, OHC či OHV, to asi nebudete nikdo vědět. To jsou typy motorů. DKV, máme NDR? Německá demokratická republika. RNDR? Doktor přírodních věd. CSC? Kandidát věd. ČVUT? České vysoké učení technické. Výborně. IAVH je tady nějaký ekonom? První třída výrobně hospodářská jednotka. BMW? Bayerische Motorwagen. Výborně, výborně. NSU? To jsou zase nějaký ty auta. LP? Long plate. A to znamená co? Desky. LPčko. Dlouhohrající deska. Long plate, dlouhohrající deska. KTO, vzpomenete si? Táborový hovňů. Ano. ČVUT zemí, blablabla. OBBH. Obvodní podnik bytového hospodářství. Obvodní podnik bytového hospodářství. Ano, obvodní nebo okresní podnik bytového hospodářství. V Praze jste měli, nebo bývali obvodní a na menších městech byli okresní podnik bytového hospodářství. PVC? Lino. Lino. No ale co ta zkratka? Přesně tu zkratku. Polyvinylchlorid. Ano, výborně. Polyvinylchlorid. Super. H2O, to víme, že to je voda. LVT? Liberecké výstavní trhy. Tak a DKP? Drobné krátkodobé prostředky. Vejtřaska, to víme, že to je nákladňák, ano. OK. Dobře, OK. Tak a co je to FOK? Filmový. Film, opera. Ne, to je film. Ne, to je. Někdo začal dobře. Film, opera a dál. Koncert. Ne, film, opera, koncert. Ano, bylo těleso hudební, které hrávalo vždycky i jako nahrávalo filmové melodie a bylo třeba i v opeře a i koncertovali samostatně. Tak FOK byl film, opera, koncert. To existuje ještě FOK, existuje? No, existuje, tak no. Pardon. Tak jako, jo, výborně. PKO? Má známou na PKO? Park kultury a oddechu. Ano, výborně. OUNZ? Okresní ústav národního zdraví. Výborně. A znáte, co znamená vlastně zkratka VC? Water closet.
Water closet, ano, vodní záchod, nebo tak výborně. TBC máme tuberkulóza, RTG je rentgen, EKG je na co? Na srdce. EEG je na hlavu. Ano, tak, výborně. Tak jste skvělí. A teďka, jo, ještě to ne. Já jsem chtěla jenom říct, jak pracujeme vlastně s těmi zkratkami v rádkách z pamětí. Jsou dva typy cvičení. Jedno je lehké a jedno je trošku složitější. Vezmeme si prostě jakoukoliv zkratku, třeba to TK, ano, technická kontrola. A vaším nebo úkolem teď bude, nemusíte to psát, rovnou to říkejte, vymyslete jiné dvousloví, které bude na TK, bez ohledu na jejich význam, ale musí to být jako dohromady ty dvě slova. Jako se řekne technická kontrola, tak může být něco jiného na TK. Povídejte. Tlak krve. Tlak krve, výborně. Co ještě? Tenké kalhoty. Tenké kalhoty, super, výborně. Tekutá káva. Tekutá káva, dobře. A teplá káva. Teplá káva, spíš bych dělala teplá káva. Ano, tak, ano. Teplý kožich. A, prosím? Teplý kožich. Teplý kožich, ano. A ten, takhle můžete pracovat se všemi skladkami, které tady vidíte, nebo se kterými přicházíte do styku v dnešní době, protože to už je vlastně dlouhodobá paměť. Těžší zadání u těch zkratek je třeba, řeknu, základní škola, ZŠ. Jo, máme zkratku ZŠ, základní škola. Kdy máte vymyslet zase další jiné dvousloví, ale tak, aby aspoň trošičku připomínalo ten původní význam. Aby to bylo něco z té školy. Tak jako říkám základní škola, tak já napíšu zoufalý školník třeba. Jo? Takže zkuste ještě na tu ZŠ vymyslet nějaké dvě slova dohromady, které nějakým způsobem souvisí s tou školou. Ztracený sešit. Ztracený sešit, výborně. Zlobivý student. Výborně, zlobivý student. Super. Zlatý školák. Zlatý školák. Závodní škola. Závodní škola, bejvávalo, výborně, skvěle. Také zvláštní škola byla. Zvláštní škola, ano, super. Záškolák. Záškolák, no to nejsou dvě slova, ale beru to, počítá se to. Jo, takže vy můžete zase, aniž byste museli pořizovat nějaké knihy nebo prostě nějaký CDčka nebo něco, tak si můžete tu vaši slovní zásobu trénovat tímto způsobem. Vezmete si jakékoliv zkratky, ať už to vidíte někde v novinách, v časopise staré, nové. A jednak, když to chcete mít lehčí na ten trénink, tak prostě vytváříte jakékoliv spojení na ta daná písmenka, která nemají nic společného s významem té zkratky. A pokud si to chcete stížit, tak se pokoušíte, tady už musíte zapojit hodně tu dlouhodobou paměť a tu asociaci a vizualizaci, vymyslet prostě nějaká slovní spojení, které mají aspoň trošičku něco společného s tím původním významem. Tak to vlastně já používám při trénování paměti, při hrádkách paměti tady ty zkratky. Tak. A teď ještě trošičku potrápíme dlouhodobou paměť. Zkuste si vzpomenout na nějaké přísloví či rčení, kde se vyskytuje čert. Tam čert nemůže, tak koše. Ano, čím čert to dobře pepl se tím pomění, kam čert nemůže, nastrčí ženskou, ano, co dál? Čertem nejsou věci. To je s čertem, to je, co je šeptem, to je s čertem. Co je šeptem, to je s čertem. Ještě jsem tam něco zaslechla, ale ne úplně. Ať to čert vezme. Ano, ať to čert vezme, výborně. Čert ho vem, ano, taky se říká. Takže ono jich je určitě víc. Čin čertu dobře, čert ví proč, táhni k čertu, jdi ke všem čertům,
šijou s ním všichni čert. Jo, a čerti se žení. Ano, ano. Udělám to, i kdyby čert na koze jezdil a tak dále. No. Samozřejmě teď nemáme na to čas. Tak. A tady mám jeden z ty, samozřejmě ty domácí úkoly nejsou povinné. Jo, to je jenom tak prostě, kdybyste ten týden neměli co dělat. Já už jsem tady říkala, že vlastně mezi ten trénink paměti patří i rýmování. Mně se strašně líbí pohádka o Neználkovi, jak on tam krásně rýmuje kytka, lopata, slunce, žblunce a tak dále. Jo. To je jako nádherná kniha, nádherný příběh. A vy se ale pokusíte, tak aby, pokud budete chtít samozřejmě, vymyslet nějakou rýmovačku, kde bude čertice, máslo a žert. Samozřejmě v jakémkoliv tvaru, jo, bez, jako s čerticí, s máslem, jo, žerty, žertem a tak dále. Ano? Že to nemusí být v tomhle tvaru. Takže to máme jeden úkol. Potom mezi vlastně taky mnemotechniky patří takzvaný akrostichon, nebo akrostich, neboli akrostichon. Je to báseň, v níž počáteční nebo koncové hlásky, slabiky nebo slova veršu tvoří další informaci. Jak to vypadá? My to velice často, jako v podstatě každý školní rok to děláme v Hrádkách z paměti, protože je to skutečně velice taková kreativní činnost. Když se podíváte na ten žlutý rámeček, tak ty první písmenka tvoří jméno Eva, jo, na začátku. Ejhle, člověk stále spěchá, nic nenechá, voda mizí, živá, tichá a země už sotva dýchá. To už je jakoby ta takové trošičku jakoby báseň, poezie, ale ono to může vypadat i tak, jako vidíte v tom světle zeleném rámečku, kde když se podíváte na ty první písmenka, tak čtete knihovna. Jo, takže dámy v Hrádkách z paměti ve Výškově prostě skládali ten akrostichon právě na toto slovo a napsali: kniha nabízí inspiraci, hledá odpovědi, vzdělává, naučí, analyzuje. Pak tady máme Marii v tom růžovém. Marnivé aroma růže i eukalyptu. A nemusí to mít nic společného s tím původním slovem, jo? Že ta Eva taky neměla nic společného s tou básní. A pak tady máme ještě Stanislava. Standa slabé ruce a velký objem v pase, Tamaru by chtěl zase. Aniž by nosil kvíti, nemá šanci jí míti. Inu zase propásl svou chvíli, smutně pro ní kvílí. Lepá děva je pěkná kočka a na Vaška si počká. Vašek malý objem v pase a silné ruce má. To byl opravdu jako to byl opravdu skvělý pán, který tady, on se jmenoval Stanislav a takhle si zarýmoval. Takže toto je jako naprosto nepovinný úkol. Já jenom pokud, počkat, co se mi to tady stalo. Tak, kdyby se vám chtělo, kdybyste fakt už neměli do čeho píchnout a chtěli si potrénovat ten mozek zase nějakým úplně jiným způsobem, protože ten mozek potřebuje nové podněty. Jo, křižovky můžete luštit pořád, a nebo hrát pexeso taky můžete pořád. A toto je určitě, věřím, že pro většinu z vás naprosto něco nového a ten mozek by vám byl vděčný. Takže můžete si vzít své vlastní jméno nebo jakékoliv jméno, nebo slovo kniha, nebo jakékoliv jiné slovo, tam mám ještě otazníky, a pokusit se prostě napsat nějaký ten akrostichon. A je úplně jedno, jestli to bude báseň, jestli se to bude rýmovat, nebo jestli to bude jenom jako ta knihovna, nebo jako ta Marie, marnivé aroma růže i eukalyptu, jo, že nemá to nějaký děj nebo něco. Jo, takže pokud se vám bude chtít, máte možnost tady tímto stylem si také ten mozek potrénovat. Tak, no a poslední úkol. Máme březen měsíc čtenářů
A my jsme si tady dneska povídali o tom povídání, tady mi chybí čárka nad A. Já jsem už několikrát někdy řekla, že mně to připadá, že lidé si nepovídají, ale komunikují. Jo, jenom přes ty chaty a přes SMSky a přes e-maily a tak dále. A je opravdu velký problém, aby lidi dokázali sformulovat a předat nějaký názor. Já tady na těch svých stránkách trainingpaměti.com/knižní blog, ono to nejsou recenze na knihy. Já nepíšu recenze, nejsem odborník přes recenze. Já tomu spíš říkám, že jsou to moje dojmologie. Jo? Že já tam třeba zamíchám i něco osobního. A já, pokud jste čtenáři a čtete, tak v dnešní době vycházejí 16 až 17 tisíc knížek ročně, ono se v tom těžko jako orientuje, takže i já jako knihovnice jsem ráda, když mi třeba někdo nějakou knihu, ať už je nová nebo nějaká starší, když mi doporučí. Takže pokud byste chtěli, můžete se inspirovat na tom blogu, anebo prostě svými vlastními slovy mi napsali třeba na ten Padlet nebo na e-mail, který najdete na tom trainingpaměti.com, jakou knížku teďka právě čtete nebo jste dočetli, a zkusit napsat jakoby svůj vlastní názor. Ne, že byste úplně popsali děj, jo, to ne. Já tam vždycky mám anotaci, to, co vždycky ten čtenář najde, samozřejmě na té záložce té knihy, a pak spíš takový, proč se mi to líbilo, nebo co se mi tam nelíbilo a tak dále. Jakoby formulovat svůj názor na tu knihu a buď ji doporučit, nebo i nedoporučit. I to je jako v pořádku, že prostě něco se vám na té knize nelíbilo a proč byste ji třeba nedoporučovali. Já jsem teďka dočetla, to tam ještě není, ten báječný čas života, to jsem dočetla teďka nedávno, nemám to tam ještě popsané, ale já mám hodně ráda knížky. Toto je opravdu pohádka pro dospělé, ta edice Sedmička lásky, to jsou takové pohádky pro dospělé, protože tam v podstatě vždycky všechno více méně dobře skončí, a já mám ráda knížky, ve kterých vystupují různé generace, které spolu nějakým způsobem musí prostě vycházet nebo žít, nebo pracovat, a právě ten střed těch generací mě vždycky zajímá, protože mě samotnou jako vychovala babička, takže vím, o čem mluvím. A tahle knížka je opravdu, opravdu velice pěkná. Tady, nevím, jestli to dokážete přečíst, dvě ženy, dvě generace, jedno velké dobrodružství nového začátku. Takže je to v podstatě knížka vhodná tady pro toto období, protože žijeme teda v dosti stresovém období. COVID nás už snad opouští a máme tady zase něco jiného. A ty knihy nám opravdu umožňují trošičku se odpoutat od té reality a nechat tu naši psyché trošičku odpočinout. Teda pokud teda nečteme nějaké horory nebo krváky, ale i to třeba může někomu pomoct, že se úplně odreaguje od reality a tady tyhle věci mu pomůžou. Takže, jak říkám, bude-li se vám chtít, buď na ten Padlet napsat, nebo na ten e-mail, který najdete na tom, ten je vlastně stejný, trainingpaměti@gmail.com, napsat. Tak, tady potom mám ještě doporučenou literaturu, nebo literaturu, se které jsem já vycházela, Cvičíme postřeh a logiku, Jak si zlepšit paměť, to je ten výběr Reader's Digest, to je hodně stará knížka, to už nevím, jestli někde seženete, možná i v knihovně někde máte. Opět Jitka Suchá samozřejmě, Co se slovy všechno poví, neboli Kuna nese na nuk, to je výborná knížka, to je pro všechny generace, to doporučuji. Potom od Daniely Kroluperové, Proč mluvíme česky, a tady mám ještě vlastně Zábavná cvičení z češtiny a Kuna nese na nuk, který mám dále vlastně paní Schneiderovou. Takže to jsou knížky, které, pokud byste chtěli víc těch cvičení, které vám doporučuji, můžete si určitě půjčit v knihovně. Tak. To je ode mě dneska všechno. Pokud máte nějaký dotaz, tak jsem na mě.
Děkujeme moc. Já děkuji vám, byli jste super aktivní, to já mám vždycky ráda, když se povídá, když se řeší. Byli jste skvělí, opravdu. Bylo to barevné, tak jako naše rodná řeč. Ano, ano, to je důležité. Tak jo, děkuji vám moc krát a budu se za vás, na vás zase těšit za týden. Na shledanou. Děkuji. Děkujeme. Děkujeme.